Dneska lidi, dneska si zahrajeme, kolik jsme říkali endingu? Dneska by mělo být 5, možná 5 endingů secret, které jsme našli předtím ještě na internetu, takže pojďme, jdi si. A bude to jen v jedničce. Vždycky to bude. Tak pojď nahoru. Pojď nahoru, rychle. Pojď nahoru. Tak jo, určitě. Dobře. Takže dneska si zahrajeme secret. Secret ending. Potom bychom si měli zahrát dvojku. Takže první secret. Jo, tebe se to natačí, tam je taky. Takže. Ty jsi můj viděl oči? Ne. Takže první secret ending by měla být bowling. Počkej. Myslíš, že to... Já tady vidím oči. Počkej. Super. Jo, konečně. Už se mi to načetlo. Počkej, ještě ne, moc ne. To by se to načetlo? No už se ti to načetlo. Tak dobrý, už se mi to načetlo. Jo, tak si ho vem. Takže kde je ta kamera? Dej mi to tu kameru. Jo, dobrý. Takže první secret ending by měla být bowlinka. Tak pojď. Tady dáte vlastně kameru. Nevím, proč je to. Ano. Máme. Počkej. To máme až potom. Tak, já tady otevřu. Jo, co tohle je? Tak. Počkej chvíli. Já to otevřu, prosím. Počkej, ještě ne. Co ti řekla ještě ne? Pizza! No dej pizzu tam. Pizza. Jo, dej tam pizzu. Tam. Tak si vezmu. To? Tak, teď bychom si měli vzít skleničku vody. Tak, ty tady napustíme. Doufám, že je asi napustěna. A místo tady toho dáme tady. Aha, to dáme tady. Tak. Dej mi tu. A pizzu dej tam. Dej tam, tady. Tady musíš dát. Tady musíš dát tu pizzu. Super. Takže teď jdeme nakrmit Boua. Takže tak. Nevím, jestli to přežiju prostě. To je jediné, co by tohle mohlo zkazit ten ending. Takže vlastně teď by... Co? Cože? Já jsem zkazil. No. To já si nemůžu, no. Já to dám tady. A my mám dát, ukáž. Dej tam na postel, vedle postele, nebo tak. Je to jen... Tak. Tak, jdeme ho umýt. Potom bude další. Nevím, jestli bude... To jsem předtím zkoušela ještě. Tak. Takže teď ho umyjeme. Vlastně my jsme o tomhle natáčeli video, ale udělali jsme to jako klasické. Tak. Pořádně ho namydlit. Tak. Tak, teď je osprchnu. Má vlasy. Hej, proč mu zase dal ty vlasy? To jako v každém videu bude mít vlasy, jo? Super. V každém tady asi tomhle videu Boua budu mít vlasy, super. Je lepší. Jo, tady jako otevřeme. Ne, já to musím si házet. No, tak se s ním... Počkej, tak já hodím. Tak se zatím s ním ház. Já se zatím podívám, co tady je. Hele, tady je exkluziv. Aha, tak to je zase to. Super, tady máme free a tady jsou... Tady toto. Aha, tak ne. Aha, tak tohle nemám, to taky ne. Jo, tohle bude, tady tenhle ending je bowlinka. Tenhle ending taky bude mít. A tenhle asi dneska
taky, jestli mě dostane bou. To dá spinka. Takže asi 4. To dá spinka. Ne? Co? A potom dáme tady jeden basement a Ne, dej ho spát. já ho dám. Dej ho spát. Super, tak zhasni. Ne, počkej. Počkej ještě. Musíš počkat, víš. Neotýrej to. Co je tam? Tak ty nakrm Poua a já Pouinku nakrmím. Takže jim přidá vlasy. Aha, tak. A ty nemůžeš dát vlasy, protože je holka asi. Protože kluk, holka. Ne, tohle... Ne, protože kluk. Já si jdu sírat. On není kluk, ona je holka. Jdu si sírat. Ne, ty máš nakrmit. Pojď jí nakrmit. Tak, Eli, pojď jí nakrmit. Proč jim můžu namydlit? Protože jsem řekla. Ne! Dělej. Nevím, jestli to bude úplně fungovat. Tak jí... Nemáš. No super, tak já jí nakrmím, ty sedíš někam. Mám jí dát tady tu vodu? Tak asi ne. Tak, dáme jí. Hop. A poslední. Jsme to úplně všechno. Jak mi pojí. Tak já ho radši dám. Ona se jmenuje Paulína. Pouvinka. Pou a Pouvinka. Tak. Tak. Máme tady Yes! Pouvinku. Ending. Ano, vidíte? Baby! Počkej, kde máme? Mám pizzu. Kde je? Byl u tebe, je tam. On šel po tebě už. Tam vzadu. Dal jsem mu pizzu. Paulovi. A on vzal Breši. Já nevím, můžeš. On je za tebou. On je nahoře. Co? Aha, tak můžu? No tak kraj. No tak já budu hrát teď za bráchu. Já za Belacha. Já teď vidíte, že hraju za bráchu. Jo, a tam je... Rychle. Rychle. Jak se to dá na easy. Máme bandáže. Jo, a musel zachránit Paula. Ano, jo. A pak on žije Paulínku. Jako. A umře. A to tebe celý. A nedám se... No tady. Jak to pomíl Paulínku? Můžete co říct? Ne. Já nevím, jak jí dostat. Protože seš buka. Zkusíme. Tak tohle nevyšlo. No ale vlastně, když ho získáte, no vlastně, to by tady vlastně v tomhle si mělo být vlastně, já si vypojím. Ona je u mě. No. Ona furt u mě. No já vím. Vlastně, že vlastně vy nakrmíte toho Poua a Tak to je všechno. vlastně mu dáte bandáž. Ne. No. Tak já jdu sama. Čau. A tebe není video. Ne. Jdu pro tebe. Tak, takže teď další by mělo být poop ending. Ano. Poop. Že vlastně tady budeme klikat na všechny hovínka. Jo, na všechny hovínka. By to mělo být. Jako úplně na všechny. Tak vidíte?
A takhle jakože budeme mít klikat na ně. Na všechny. To si já Tahle srandu. bobky. Tady jsou kysy. Aha, super. A vlastně na všechny tyhle bobasky mám kliknout. Nevím, jestli není třeba ještě jeden tady. Já mu tady dám vlasy samozřejmě. Tady je další. Super. Takže vlastně tohle by mělo být poop ending. Tak já mu zatím dám nice a potom mu zase jdu pozbírat ty bobičky. Tak, já mu nakrmím rychle. Ještě dneska jsem chtěla udělat short, ale nevím, jestli to dneska stihnu. Já se bojím. Čeho? Mě zabije jída. No super. Jo, Eli tady zase hraje jinou hru, než by měl. Tak. Tady vlastně... Super. To jsem všiml. To si ho ještě jednou. Kamu. To byl fajn naspívaný. Tak. To jsem čil, protože prostě mě to zabil. Jo, super. Tak. Myslím, že jsem asi klikla. Yes. O, co se stalo? Ne? Asi nemůžu... Jo, dobrý, už. Asi se nemohla hnout. Já jsem Tak, jestli tady... Tak. Vlastně tak si vlastně s ním tady budu hrát. A jako to nebude úplně secret. Nebo asi tohle skoro Dino. Puste. Tak, Večerní míš. počkej, já jsem mu zapomněla dát tu. No to prostě. Super. A pojď spát. A jak se jmenuje tento? Nevím. Tak vlastně, jo, teď budeme krmit ty oba dva. Tak a všechny jich vlastně musím nakrmit sama, protože někdo si nechtěl. Jo, já se to zaraz. No, super. Ty mám na sebe kůže. Jde pedo. Nech toho. Nespívej to. Šupka, pánu jsem spadl. Zase. Já jsem si vždycky říkala, když jsem zjistila, že tady je vlastně ty bowlingy ending, tak jsem si říkala, hele, tady si můžeš něco asi koupit za to. A ne, jak to, že na to nejde kliknout? A potom jsem si uvědomila vlastně, že to vlastně to nejde koupit, ani že to vůbec nemůžu vzít. Jo, vlastně teď. Bojíš se? Ne. Jo. Tak. To... Ale proč nemáš vlasy? Já jsem ti řekl, že budeš mít vlasy. No super, ty neměl vlasy, jako teď vypadáš jako pleška. Jako z Baldu. Ten mu dej? Tak je další. Pup. Není tady další? Super. Ano, mě. Tak jde. Jeď. Super. Já tady musím vodu. Vy si všichni petaj. Mě nechaj na pokoji. Ježiši, co tam zase děláš, že mě nějaké hře? Já? No. A tady zbírám jenom penízky. Super. Tak teď půjdem spát. Jím jen věc. Ježiši, co tady? Co tady dáš, Paule?
A teď vlastně budeme utíkat a Do sbírat. kolečka. Mám utíkat, super. Do kolečka jo, můžeš. Kam jde? Třeba. Dej tam zbraň. Tady máte vlastně poop ending, vidíte? Jo, že děkuji, že jste pozbírali všechny moje kámoše. Vlastně tady. Tam penízky. A tady je další ending. Vlastně. Mám 30 penízků, jo. Ano, a tohle je další ending. Takže 3. Vlastně teď, jak to vypadá, je takhle. Vlastně tady si můžete tady podívat, jak to vypadá. Prostě ten. To. Můžete Vlastně jak to vypadá. Takže to byly 3. Na čepy jsem měla něco. Vlastně další je, že prostě normálně se budeme o něho starat, jako klasiku. A zase Ale tady potom 3. nabíjíte Super. baťoch. A to můžu 5 sbírat, to se zblázně baťo. A další je, jakože půjdeme do toho basementu. Takže. A teď musím přijít jak. Jo, že můžeme, že půjdeme do basementu a potom je ten normální ending. Aha, no to je jedno. Já jsem někde. Tak teď uděláme basement a potom ten normální. Musím věci se zblázní. Musím najít pedo. Ne toho. No nevím, jak jsem ho uměla, tak dáme mu ještě. Tak něho to nesvědí. Tak. Mám tu šanci najít Super. to se spadá si už úplně A tady vlastně je to, že musíme dostat Doua z basementu, ale je jako říká, že Pou je tenhle je vlastně raživou, jo. Ale nemá ten míček. Asi zmizel. Aha. Díky. Tak a teď ho máme dát. A vlastně teď by to mělo být ten basement, myslím Andy. Doufám, že aspoň to bude. Ještě předtím, co ti dáme. Ošip. Eli. On mě zabil. Mám tenhle ending. Co? Uložil se to asi, jo. Tak, teď tady zhasne. Oh, Ježiši! Podívej! Hovínko! Ano! Podívej! Teď toho máme jedinečného úplně. Super, máme. Já mu teď budu říkat místo Pou a Poop. Ending. No, jsem získala. Má hovínko na sebe. Já jsem myslela, že jako třeba to řeknu za ten ending, ale že bude mít hovínku na sobě. Tak tady mu taky dáme najíst. Já už jdu za tačkou. Dobře, tak jdeš. Musíš se mnou. No já za chvilku až půjdu.
jdeš tam, ale jestli si chceš postovat shorty, tak jdeš tam, ale na můj postav. Eli. Aha, tady je to sushi. Eli. Hej. Nebudeš chodit za mnou. Tak další. Kde to bylo? Vlastně teď. Tak, nevím, jestli se podaří ten doula ending, jo, teď tady vlastně máme najít tu pomínku. Ale jakože budu mít hovínku na hlavě, to jsem nečekala. Tak. Jo, teď super. Teď by měl být ten basement. Tak. Tak. Tak a teď máme jako utíct, ale bohužel. Ano, jumpscare dostaneme místo toho. Aha, tak ne. A vlastně ten super. Ten doom ending vlastně měl být, že vlastně vy zachráníte toho doula a za to dostane a vlastně ten po nějak to se bude pryč. No, bohužel 2 endingy jsme dneska nezískali, ale zase příště se uvidíme. Čau!